Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem ze hry Hearthstone. Budeme pokračovat v naší aréně, kterou máme docela dobře rozehranou 4-1. Deck taky není vůbec jako nejhorší, si myslím. A pojďme na to. Uvidíme. A budu rád za 5, 6, 7 výher. 4 máme teďka. Jak víte, tak 4 výhry považuji za takové jakoby minimum, kdy je to fakt jako dobrý. Jo, 3 se dají ještě, ale tak samozřejmě záleží, s jakým deckem do toho jdete. No. Občas víte, že prostě ten deck stojí za prd a nemusí stát za prd jako díky jednotlivým kartám. Jo? Ono se může taky stát, že všechny karty, co v tom decku máte, jsou super sami o sobě. Ale hold prostě dohromady to jaksi nefunguje, že jo, ty karty. Takže to člověk taky musí brát v potaz. To je poměrně zajímavý začátek. Lepší už to mohlo být jenom s Undertakerem a s Ludhorderem v ruce. Samozřejmě na tohle kombo ovšem nemůžeme spolíhat. To je příliš malá šance, že bychom se k němu dostali. Ono je to asi úplně jedno, co zahráme, protože zbraní nemáme, tak zkusíme Piráta. Protože zbraní... Jo, jako je zde šance samozřejmě, je zde nějaká šance, že bychom získali zbraní, jakože on bude mít Blinktrona. Jo, on bude mít Blinktrona a dá nám to zbraní nějakou zajímavou, ale to je, jak říkám, minimální šance. Otázka. Můžeme samozřejmě zahrát Impmastera. Ovšem on nic nehrál. A tohle je úplně ideální situace pro zahrání Arkán Intelektu. A já myslím, že do toho půjdeme. Polymorf. Což je super. Protože se začínáme dostávat do té fáze, kdy se budou objevovat taky větší potvory. Ovšem, nechceme si ho vyplejtvat na úplně něco jakoby takového jako středně silného, čeho se zalekneme. Toho removalu zatím moc nemáme, máme teda jenom ovci. Uvidíme, co zahraje. Neměl zatím nic, tak teď to bude... Kdyby to bylo za jednu, dvě many, jakože je, a tap, nebo... Oh, double sir... Co? OK. No, my máme dvě možnosti. My jich máme samozřejmě víc, ale taky jsou jakoby nejhlavnější. Můžeme Fireblastem zabít jednoho, Pirátem druhýho a zahrajeme třeba Impmastera. Nebo můžeme, vlastně nezahráme, můžeme zahrát teda Krokolíska, nebo Ludhordera. Nebo můžeme zabít tímhle jenom jednoho a jít face a zahrát právě zase Krokolíska. Já myslím si, že udržovat čistý board se asi bude hodit, takže to zahráme takhle a takhle. Voda zase proti Warlockovi není vůbec špatný jít mu face, protože tím snižujete jeho možnosti v používání hero power. Jo. Čím méně má života, tím spíš se zdráhá, ty bude mít mortal coil, ne? No jasně. To jsem se taky obával. Čím méně toho života má, tím více taky samozřejmě obává použít tu svou hero power, protože se tím zraňuje ještě víc. Samozřejmě za předpokladu, že nemá třeba Healbota nebo Alexstrasu nebo něco takového, což v aréně není tak velká pravděpodobnost. Tak teď my můžeme vysypat nějaký menší miniony. Jakože můžeme vysypat Impmastera, což by nebylo vůbec špatný tam hodit Impmastera a prdnout Fireblast do Ogra, aby jsme mu snížili trošku život, protože on mi bude chtít zabít asi Krokolíska a Krokolískem mít face. Nebo můžeme zahrát velkýho Tigra. Což si myslím, že je taky zbytečný, protože co s ním pak, jako obětovat ho do ogra pitomního, to zas ne. Takže my to zahrajeme takhle. Tak, face.
Teď samozřejmě trošku blbý, že teda on mi asi zabije toho impástra. To jsem trošku, to byl misplay. To byl blbej misplay. Dobrý. On se chce aktivovat toho berserkra, coil do toho, dobře. To je ovšem nemilé a my teda budeme muset obětovat krokoliska do ogra a asi ovci. No, nebo můžu zahrát tygra. Zahrajeme tygra, s ovcí ještě počkáme. Já si nejsem úplně jistý, čím by to on mohl aktivovat. Jako Warlock. Mortal Coil to zaměřit? Může to zaměřit Mortal Coil? Může asi, co? Ale to je zase, jako říkám, plýtvání zbytečný tý Mortal Coil. Jasně. No jo. Když on ho nikdo v žebříčku nehraje, tak já s ním vůbec nepočítám. Ach jo. Prásko, boom ho, pit ho. No. Ovci na toho parchanta. A protože jestli máš ještě nějakýho nebo něco, tak to by bylo docela nemilé. A Fireblast do toho a vytradovat. Což nám zbyde 6, 1, 1 mana, což budeme moci zahrát Undertakera. Dobře. Tak. Příští kolo teda Loot Hordera. Abychom, jestli teda přežije náš Undertaker, on není příliš velkou hrozbou, ovcí ho nezabije, pokud jí nedá něco, nevím. Dobře, používá Hero Power, což je teda sice dobře, ale taky není. Tohle je blbé, tohle je hodně blbé. A já možná půjdu asi Dr. Boom, protože Dr. Boom teďka dává docela smysl, než tyhle malý minioni. Jo. Co můžu zahrát? No, Loot Hordera z tohohle bude 2-2. No, tak to akorát půjdu do toho, bude z toho 2-1, Fireblastem to zabiju, budu mít zůstane mi 4 many. Za 4 many budu moci zahrát ještě třeba Defender of Argus, takže jim dám taunt Loot Horderovi a Undertakerovi. A nebo můžu zahrát Micro Machine a to je všechno, nebo můžu zahrát Acolyte of Pain a zbyde mi mana. Acolyte of Pain mi zabije v podstatě hnedka tím drakem. Takže my to uděláme asi tak. A jo, vidíte to, ono to funguje i s tímhle. Aha, ježišmarja, já s tím vůbec nepočítal. Tak to je výborný. Já jsem na ty boomboty úplně zapomněl, že oni mají taky death rattle. Wow, ok. Tak to beru. No, pořád se člověk učí něco novýho. Co pak máš? Soulfire. OK, co přijde? Wolfridera, to je dobře. A Dark Bomb. Oh, OK. No, donutili jsme ho vyplejtvat. 4-4-2. Donutili jsme ho vyplejtvat docela slušný kouzla. Soulfire, Dark Bomb, Wolfrider. Přišel o kolik? O 3, 7, 10 damage. O 10 damage měl v ruce. Panečku. To jsou teda slušní čísla.
No, to je teďka problém trošku. Protože když dám Bumbota zaútočit na něho, tak ta bomba může padnout sem a může dát 1 2 damage. Takže 50% šance v podstatě, že ho aktivuje a 33% šance, že na něj vůbec zaútočí. Můžeme zahrát, asi zahrajeme Farseera. A možná i Snowchagra? Snowchagra. Já si myslím, že jo. A Fireblast. Uvidíme. No dobře. Tak vlastně tohle vyšlo víceméně taky dobře. A asi zahrajeme takhle a zahrajeme draw. Tak, ne, Snowchagra si necháme ještě. Zahrajeme Lunhorda, budeme potřebovat nějakou kartu ještě navíc. Tak až se trošku uklidní situace na ploše, tak to bude chtít použít Acolyte of Pain nějak. Otázka je, jestli se vůbec uklidní ta situace na ploše někdy. A jasně. Face. Jo, on tam má samej, ale to je 14 bodů damage, jako co se týče jako v burst, že jo, charge. To je ohromný množství. To tam toho měl opravdu docela hodně teda, abych pravdu řekl. Tak, my zahrajeme velký potvory. Můžeme to zahrát Acolyte of Pain, dát mu Fireblast a zahrát Fencreepera. Jo. Dobře, Satrčan, to není vůbec špatný. Tak, teď on totiž bude muset použít oba ty miniony, pokud nemá nějaký kouzlo ještě, jakože už jsme, anebo charge, jo, už jsme ale vyplejtvali mu Wolfridera, Dark Bomb, Soulfire, teď použil tohle, Argent Commandera, to je 14 damage, teď bude muset použít oba miniony, nebo jestli má ještě Dark Bomb. On má Bane of Doom! On má Bane of Doom! Kolik tenhle člověk toho má, proboha? Kolik tenhle člověk má takovýhle damage? Pokud mi zautočí do Acolyte of Pain, mě to vůbec vadit nebude. Jeho Argent Commander bude mít jeden život. Nezautočí. Proč by to taky dělal, že? Ano. Wow. Black Knighta použít na Voidcallera? Použít Black Knighta na Voidcallera. To je docela, si myslím, jako zbytečný. Otázka je. Máme dva Firebally a jednu ovci ještě v deku. A Flamestrike. A já se potřebuju dostat skrz. A my použijeme pak ještě teda Shattered Sun, to dáme Acolyte of Pain a zabijeme Argent Commandera. Tak. Fireball, super. To se hodí. Jestli ten člověk má Mal'Ganise. Jo, aha. To se nám nějak zaseklo tlačítko. Jestli ten člověk má Mal'Ganise, tak to bude docela nemilé. Ovšem Mal'Ganise, on má 7 života, myslím, že ne? On je 9, 7 je? Mám nějaký pocit? Asi jo. Takže Fireball a Fireblast, no. Co ještě nám zbývá v deku? Co ještě tam najdeme? Kobold Geomancera. To jsme všechno měli. Jungle Panthera tam máme. Wolfridera tam máme. Jeden Fireball tam ještě. Jedna ovce tam je. Je tam Dragonkin Sorcerer. Azure Drakea už jsme hráli? Nejsem si jistý. Booty Babe Bodyguard tam je. Argent Commander tam je. Reckless Rocketeer tam je. Flamestrike tam je. Booty Babe. A výborně. Fireball. Pit z kozu do vazu. Pit kozu do vazu. Fireblast. A máme vyčištěno a můžeme si zahrát. Kolik nám zbyde vůbec many? 6, 4 many nám zbyde, takže si zahrajeme buď to Water Elementála, anebo dva menší miniony. Já bych si zahrál dva menší miniony.
Tak, zahrajeme si dva menší miniony. Takže stále máme ještě jeden fireball by tam měl. Počkejte, kolik karet tam vůbec máme? Jedna, jestli fakt si pamatuju ty karty. Dva, tři, čtyři, pět. Wow, kde to vzal tohle? 105, 6, 7, 8, 9 a 10. Takže Azure Drakea jsme ještě nehráli. Ouch. Ah, Fireball. Fireball. Fireball na toho pitomýho koda. Zase jestli to není zbytečný, můžeme zahrát Water Elemental a můžeme zahrát Defender of Argus. Když zahráme tyhle dva, můžeme zahrát Fire Blast, tím pádem můžeme ho skrouhnout na jednu tu, na jednu jeden život, tím pádem pokud použije nějaký kouzlo, tak to bude moct udělat jenom jednou, protože se zabije. Tak jo, ale my to uděláme takhle, protože nechci Micro Machine jako taunt. Já nechci Micro Machine jako taunt a příští kolo musíš se zbavit Water Elementála a Micro Machine. Pokud si jedný z... Musíš se zbavit obou. Že má... Ježišmarja, kdo to hraje tohle? Hele, ne, potřebuju, víte co potřebuju? Argent Commander. Ježiš, on to zahraje ještě jednou. A to stojí 3 many, to už nezahraješ, ty blbče. Proč to děláš? Argent Commander stojí 6. Co by mě zachránilo? Nic už teďka, respektive zachránilo, no co, díky čemu by ho mohl zabít tohle kolo. No počkej, jak nic? No nic, protože zahraju tohle, to je 7, Fireblast už nezahraju, sakra. Nevadí. Oh. Zahrajeme to teďka? Jo, zahrajeme to teďka. Zahrajeme to teďka, protože já si nemyslím, že by měl nějakou šanci ještě něco udělat. Nemyslím si, že má heal, nemyslím si, že má... něco čím... Má tohle, může vyčistit board, jasně, může vyčistit board, to jo. Ale nemá heal, takže... Well played! Počkej, well played. Tak, hurá, super. Další taková delší hra, 5 výher, super. Pojďme dál. No ale ten člověk tenhle jste měl teda neuvěřitelný množství damage v ruce. Ještě, že se nám to povedlo jako docela... tak nějak jako odstranit shodou okolností. Protože tam měl 14 damage, mohl udělat... v podstatě jako v jednom kole, kdyby to měl možnost zahrát. Golden Mage, tak to bude zajímavý. To bude. Zase jdeme první. Proč tenhle deck nechce, neumí? To je špatný s tímhle deckem chodit jako první. A proti mágovi to bude docela blbý. A s těmahle kartama to taky docela blbý. No. Nemáme. Undertaker. Fuck. on samozřejmě bude mít coin, něco. Steffel nebo Steffel 36? Mana Worm, no tak to je, tak to jsme jasný asi.
Tak, já můžu zahrát Micromachine a můžu zahrát Kobolta. No, ať už zahraju cokoliv, tak když zahraju Micromachine, tak to bude 2-2, což je stejně jako Kobolt. A když to bude 2-2, tak on tam pošle Mana Worm. A pokud nemá nějaký kouzlo, tak že to bude 2-1 a Fire Blast konec. Nebo pokud má kouzlo, jakože asi nějaký bude mít, tak to zabije jenom tímhle. Nejhorší by bylo asi úplně, kdyby měl Fire Blast, teda ten Frostbolt. To by bylo asi... A nebo Arcane Missiles, který by se trefili. Flame Cannon, to ještě tak... Na ten furt zapomínám, no. Nějak. Proč nezautočil? Proč nezautočil? Zvláštní, zajímavé, divné. Zapomněl? Co to má zadek tenhle člověk? No, musím to zahrát, no. To se nedá nic dělat. On mě zabije sice Worgenem, nebo zahraje miniony a uvidí, jestli se trefí. Netrefil se, takže musí zabít Worgenem, protože kdyby se trefil, tak zabije Fireblastem. Já teďka budu zbožně vyhlížet asi Flame Strike. Nechám ho nějak jako... Nechám ho nějak nasosat. Trošku to zpomalíme. Donutíme ho, jestli nemá nějakou ovci nebo fireball, jakože asi docela možná má. Ten měl teda drsný začátek, abych pravdu řekl, jo? To byl fakt asi jeden z nejlepších začátků, který ho mohl potkat. Nevím, co má za deck, ale tenhle teda deck je docela dobrý, no. Ten, co má. Dost dobrý. Spider Tanka nemáme, co? Nemáme, no. To je škoda. A... Ten Knife Juggler mi dělá spoustu damage, což mě docela vadí a docela bych ho i zovečkoval. A já ho asi docela zovečkuju. Si mě docela štve. On Knife Juggler se nezdá, že jo? 3-2, minion. Kolikrát si řeknete, že ho necháte naživu, ale... On udělá docela dost velký damage. Docela dost velký damage udělá. Když ho necháte naživu. Fireball, Arcane Intellect. Jo, ale obávám se, že tohle už jsme prohráli, no. Jsme nezachytili ten start. Šli jsme druzí. Jako... A ještě jsme museli reagovat na... Skvělý první kolo. Úplně úžasný první kolo. A tohle je v podstatě Flame Strike nebo konec. Flame Strike nebo konec. Flame Strike nepřišel, takže dost možná je to konec. Reagujeme, ale reagujeme v podstatě o krok pozdě, jo. My hrajeme jednoho miniona, on má na ploše 3 miniony. My můžeme tak nějak reagovat, když máme miniona, on 2 a jednoho zničíme, že jo, dalšího zahrajeme, to prostě se dá nějak, ale takhle, jak on to, no nemáme, jak se toho zbavit, a on má na ploše 11, takže konec. Prostě měl brutální nástup, ale brutální nástup. Wow. Fakt nechutný. Nechutný nástup, který teda je docela dostal. No, ale jak jsem říkal, tenhle deck není stavěný na první kolo. A blbě si vede i v případě, když jdete druzí a někdo zahraje to první kolo. Takhle třeba... Ne!
Zase mák. Ale ten samej to není. Ten samej to není. A opět jdeme první. Protože proč ne, že jo? Protože ta hra nás nemá ráda. Opět jdeme první. A teď dostaneme Flamestrike, že jo? Jasně, teď. Ze všech her. Já jsem ani jednu hru neměl Flamestrike, pokud si dobře pamatuju. Možná jednou, ale myslím si, že ani jednou jsem neměl Flamestrike. A teď dostanu na první kolo Flamestrike. Prostě. Aspoň nemá nic, prostě, jo? Teď ale bude mít Flame Cannon nebo Frostbolt, což je jasný, že? Ne, bude mít miniona nějakýho za tři many. Co? Co máš? Secret dokonce. Secret. Duplicate. Co to kecám? Jak se tomu nadává? Mirror Entity. Pravděpodobně bych to viděl na Mirror Entity. Problém ovšem by byl, kdyby to z nějakého záhadného důvodu byl Counterspell. Counterspell. Protože já chci použít Arcane Intellect. Opět, třetí kolo. On nic nezahrál, teda zahrál Secret, ale nic na ploše, nemusíme si ničeho zbavovat. Pokud je to Mirror Entity, Shattered Sun Cleric, zkusíme Shattered Sun Clerica, jestli to je Mirror Entity. Je to Mirror Entity. Tak jsem si to myslel, dobře. Je to Mirror Entity. Nic z toho ovšem nemáš. Zap to. Za jednu manu si nic nedostal, předpokládám. Ano, takže stále teda můžeme zahrát Arcane Intellect. Undertakera, že bychom dostali, ne? Tak takhle. Máme zase nějaký karty, skvěle. Pokud zaplní plochu minionama, máme Flamestrike. Co dostaneme? Oh, nice. To je úplně ideální cíl na náš Fireball, který tady máme. Tak. Ještě by to chtělo sebrat někde nějakou ovečku, protože jediný removal teďka tady jako přímej nějaký je tady Arcane Commander, teď by to fakt chtělo tu ovečku. Ovečka? Ne, ovečka není, tak prej ne, tak ovečka nebude. ovečka nebude. Že bychom ho se pokusili rašnout? Já se ho můžu pokusit rašnout, no. Nějak charge. To by bylo kolik? 5, 9 damage. 9 damage. To by ho to dostalo nějakých 11. No teda 2, 13. 13, no. Protože jeho se nezbavím teďka. A nebo můžeme zahrajeme Azure Drakea. Já, výborně, super, udržujeme tlak, on, buď to aktivuje přes Shattered Sun Clerica, Fireblastem zabije Morgana, jasně. Frostbolt? OK. Oh. OK. Použijeme náš jediný Flamestrike na tohle, na tenhle board. Nebo použijeme ovci, pink. My použijeme ovci, pink a... na to nám nestačí mana, sakra. Ale možná jo, počkat, když bychom ho vyléčili, byl by 4-4, on by zase na to by nemohl použít, pak jo, to by teoreticky šlo, ne? No jo, ale on to přežije, takže to nemůžeme použít. Já jsem myslel vyléčit ho pomocí Farseera. Vyléčit ho pomocí Farseera a
Jenže to bych nemohl udělat všechno najednou, no. Mohl bych ho vyléčit a ovci... Což by opět teda nechalo... webspinnera. To jsme měli docela štěstí. Další secret, další mirror entity. Za předpokladu, že je to mirror entity, můžeme zahrát Micro Machine. Dobře. Problém je, že o něj přijdeme, o Micro Machine. No, nemusíme teoreticky, no, přijdeme, no, ale... Chtěl jsem to udělat teda jinak, dáme mu teda beastu nějakou, doufám, že nedostane žádnou příšeru. Teoreticky může vytradovat to Micro Machine, no. Ale furt lepší, než mu dát Pantera, nebo Argent Commander, nebo něco jiného. OK, nebude tradovat. To je face. Oh, Blast Mage má. Au, what the? Cože? Dobře, Flame Strike. Tak. Já jsem mohl počkat ještě na nějakého miniona. Jo, on dostal webspin na tohle hrůzu. To je úžasný. To je fakt bombastický. To jsem si přál. A ovci. Ovci nebo Fireball. Fireball máme, já vím, no. Ovci jsem chtěl, to by byla úplně perfektní. Poslední tam je někde. Hold Fireball, no. Hold Fireball. Akorát je to druhý, byl to druhý Fireball. První byl na to Hungry. Tohle mě štve, že z toho nedostávám kartu. A tohle mě štve ještě víc, protože nemáme žádný removal už teďka. Fang Creeper leda. Problém, že mi ho zabije ta pitomá hyena. Že bychom zahráli vícero menších minionů. Jo, uděláme to takhle. Necháme si ty charge a ty tonty ještě chvilku. Ještě tam je někde ovce. Cone of Cold, jasně. To je taky krásný. To je dobrý. Teda jako není to dobrý, no, ale hold, co se dá dělat. Výborně, tak ovce nám dorazila. Ovce nám dorazila. A bude to ovce s... Ovce s tontem. Kolik má na ploše? 10 damage. Flame Strike. To je blbý, no. To jsme prohráli. Wow. Tak dobře se nám vede a pak potkáme dva mágy a jsme v háji. Dragon's Breath. Jo, tak jsme prohráli, to už nás nic nezachrání. Super. Dobrý, no. Takže... Auč, to bolelo, to nebylo moc dobrý. 5 výher teda nakonec. Což říkám, jako, není to špatný, no. Na to, jak nám to jde a nejde, tak... 5 výher se ještě dá. Ale, ježišmarja, 45 dustů, za co, bože.
60 zlaťáků, no. Aspoň něco. Ale 45 dustů, to je teda katastrofa. Tak, otevřeme si náš balíček. Co pak tam budeme mít, co pak tam budeme mít? Golden Rare King of Beasts, který si nehraje. Ach jo. Tak nic moc, já myslím, že všechno jsem tak nějak možná měl. No, tak Golden Beast určitě ne teda, ale něco z toho jsem už měl, ne? No. No, tam byly ještě z předchozí balíčku nějaké věci. No dobrý, tak jo, tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle zase krátkou sérii z arény. A my se brzo uvidíme u nějakého dalšího videa. Pokud se vám tohle líbilo, no tak dejte like, dejte odběr a aspoň budete vědět, kdy zase vydám někdy další video. Tak čau.